Takových 10 kilometrů, no. No, kousek za Hustopečama, no. A už budeme v Přibicách, vole. Tož ale je tu krásně, to o tom žádná. Krásných kolik? 23, 23, to vypadá, kdyby bylo tak 15, ne? Tam se čerti žení. Tady nám roste kukuruz. Jak jsme jeli ve Velkých Němčicách, říkám, opovažte se zabočit, vole, na Vranovice, vole, a mrt to tam, vole. Tak jo, no. Tak zdu.